Děkuji za slovo, ještě jednou dobrý den. Jsme se potkávali tak nějak v průběhu celého projektu, takže se musím znovu představovat. Já bych možná na začátek měl říct, proč vlastně vůbec takové téma, proč z desítek témat, která se nabízela, tak jsme si vybrali právě komunity a respektive online variantu. Myslím si, že ty důvody jsou dva. A ten první, který už byl několikrát zmiňován, když některá školení vypadala tak, jak vypadala, tak byl ten, že celá ta výzva měla nějaký širší kontext a jedním z těch důležitých kontextů mělo být to, že učitelé a ředitelé byli podporováni v tom, aby vytvářeli komunity, aby si své know-how nenechávali pro sebe, aby zajímavé věci, které umí, tak aby sdíleli s ostatními, nějakým způsobem touto formou obohacovali se okolí. To je první motivace. Druhá motivace je spojená s tím, že velká část odborných materiálů tak říká, že právě ty komunity a online komunity, to je něco, co v tom pedagogickém prostředí bude hrát stále důležitější roli a bude se hrát také významnou roli v oblasti nějakého kariérního růstu. Teď, jak se diskutoval kariérní řád, který pak nakonec nedopadl, tak tam byla nějaká položka osobních portfolií, které slouží jako podklad pro růst toho učitele. A mimo ta papírová, ta digitální, tak se velmi intenzivně diskutovalo o tom, jestli by tam neměla být také nějaká virtuální online portfolia, jak ten učitel pomáhá, jak je aktivní v nějakých skupinách, jaká je jeho role v utváření nějakého odborného diskurzu nebo něčeho takového. A to si myslím, že je velmi, velmi významný rys. Myslím si, že každý z vás, no skoro každý z vás na škole má nějakého učitele, který v tomhle ohledu by mohl být inspirací pro ostatní, což je jeden rozměr těch komunit, a ten druhý rozměr těch komunit je to, že člověk pak přirozeně může čerpat ze zkušeností a znalostí těch ostatních. To znamená, že i ti učitelé, kteří třeba, nebo které jsme třeba neoznačili jako takové ty technologicky nadšené, silné, mimořádně zajímavé, tak i ti mohou tady z toho prostředí čerpat zkušenosti. I ta možnost nějakého vzájemného ovlivňování se, diskuzí a podobně. Já jsem si tady vytáhl dva grafy, které zachycují, jak je na to Česká republika v nějakém evropském kontextu ve dvou aspektech. Tady na tom prvním grafu tak vidíte, jak moc žáci užívají nějaké virtuální vzdělávací prostředí, s tím, že ta otázka byla vztažena šířeji, že tam šlo jenom o školu, ale o nějaký širší kontext. No a je vidět, že Česká republika s tím, že pouze 22% studentů mělo nějaký vztah ke vzdělávání se online, mělo nějaké materiály nebo zdroje, ze kterých čerpalo, tak je na výpadnou vlastně téměř nejhůř v celé Evropě. Z tohoto pohledu si myslím, že třeba ty online komunity mohou být důležitým faktorem. A tohle je zajímavý graf, který možná na první pohled není úplně snadný na rozklíčování. Ty jednotlivé stoupiči ukazují, kolik procent učitelů v té populaci prochází nějakou formou tohoto vzdělávání. A ten světle modrý, ten je vlastně ten bílý, který teď není úplně vidět, ten úplně nejsvětlejší. A ten vy vlastně nevidíte vůbec. Omlouvám se. Ano, přes ty čárky vedou takové bílé, které nejsou vidět. Tak takový průměr Evropy je, že 31% učitelů je nějakým způsobem angažováno v nějaké online komunitě. A tady jeden z mých předřečníků, Josef Mach, říkal, že se na tom Google Plus můžete sledovat učitele, kteří se něčemu věnují. To jsou ti vaši dějepravci, nebo přírodospitci, nebo někdo takový. A v České republice to vychází zhruba na 8%. Takže pouze 8% učitelů je nějakým způsobem
aktivní v tom online prostředí a aktivní, to znamená, že tam má vytvořený profil, že se tam za čas podívá, neznamená to, že by byl ten, byl tam něco aktivně vytváří. A mám se za to, že tohle je třeba jedna z věcí, které budou v budoucnosti snad nějak podporovány i třeba směrem k nějakému dalšímu vzdělávání pedagogických pracovníků. Já jsem se tady pokusil vytáhnout nějaké typy online komunit, o kterých člověk tak nějak může uvažovat, když si řekne, tak já jako učitel bych chtěl být součástí nějaké online komunity, tak tady jsem vytáhl nějaké takové jako typické české a zajímavé rvp.cz, obrovský portál, který má spoustu možností, Google Users Group, také o něm budeme mluvit, Microsoft má něco podobného, existují komunity pro učitele jazyků, existují potom speciální portály, které jsou určené pro učitele, kteří si vytvářejí sbírky, můžou je spolu sdílet i třeba anglicky, ale zároveň tam patří všechny další věci, jako jsou třeba blogy, pokud sledujete Pepoušův blog, nebo S-pomocníka, Bořivé brdičky, nebo cokoliv dalšího, tak i tohle to patří k nějaké budování online komunity, možnost pod tím diskutovat, odebírat ty věci, používat je, anebo naopak sám se pustit aktivně do té prezentace. Tady bych jenom vytáhl, že v rámci projektu Interes, třeba na RVP, vznikl blog Interesu, kam se některé věci snažíme dávat a kde se je snažíme propagovat. Na YouTube se dá najít obrovské množství zajímavých vzdělávacích videí, ale nejenom vzdělávacích, v tom slova smyslu, že tam ukázali, jak demonstrovat správně indukčnost cívky nebo něco takového, ale může to vytvářet nějaké širší spojení, ty věci sdílet, připojovat se k ním. A zase v rámci projektu Interes vznikl, myslím si, poměrně obsáhlý a velký YouTube kanál, když té poslední konference, webinářové, tam ty věci ještě nejsou, ale postupně budou vzdílet. No a v neposlední řadě jsou ty skupiny na sociálních sítích, ať už na Google+, na Facebooku, na Twitteru, a tady je důležité, aby každý si našel nějaký kanál, nějaký způsob komunikace, který mu bude fungovat a který mu s tím pomůže. Tady je takové typické dělení toho, jak člověk může být aktivní nebo neaktivní v online komunitách. Asi největší kategorie je ta první, to je pozorovatel. Člověk, který se připojí do nějaké skupiny, nic tam aktivně přidává, ale rád se podívá, jak ty ostatní učitelé řeší problémy, které řeší on, nebo jak učí téma, které je mu blízké. A typicky se vlastně jenom rozhlíží, inspiruje, nasává. Toto je na začáteční, to je člověk, který občas tam něco přidá, ale není tím, kdo by vytvářel nějaký směr nebo nějakou typickou školu. A pak to přechází do role nějakých socializátorů, ovlivňujících osobností. To jsou ti, kteří skutečně to vytvářejí celý ten diskurs, kteří říkají, teď 3D tiskárna, to je ten trend na školách, a kvůli ním si to ty školy začnou kupovat spíše než interaktivní tabule nebo něco takového. A potom je tam kategorie odcházejících, to je také jako velmi zajímavá kategorie. Velmi často zjistíme, že ta komunita se po nějakém čase pro nás vyčerpá, my z ní prostě tak jako vystoupíme a přijdeme jinak. To, co je důležité, žádná z těch kategorií není špatně. Dá se říct, že by každý učitel nutně měl být ovlivňující přední učitel, nebo někdo takový. Je důležité si tam najít nějakou svoji roli. Já bych teď zkusil projít ty nejvýraznější české skupiny, které jsou a kterým se třeba můžete přidat. Tím, že velká část z vás má zařízení s Androidem, tak si myslím, že pro vás velmi důležitá bude skupina Google Ad Groups. V současné době jich tady v Česku existuje několik. Jde o
společenství učitelů, které nikdo neorganizuje, neplatí a kteří si jednou za čas uspořádají nějaký webinář pomocí Google Plus a Hangoutů a učitel, který má pocit, že udělá něco zajímavého nebo že se mu podařilo něco vyzkoušet, otestovat, tak se potom o své zkušenosti dělí s ostatními. Je to velmi inspirativní, velmi diskuzní platforma a vlastně mimo ty naše e-kurzy, třeba těm jednotlivým odborným didaktikám, tak tady najdete spoustu zajímavých věcí a zároveň jsou velmi otevření v tom slova smyslu, že chtějí, aby se k ním lidé přepojovali, ty věci s nimi řešili, a pořádají se různé srazy, konference a podobné věci. Metodický portál rvp.cz, věc, kterou už jsme zmiňovali a kterou si myslím, že asi znáte, nějakým způsobem užíváte všichni. A tady, kromě těch materiálů, které pochází z dílny Interes, tak bych chtěl zdůraznit S-pomocníka, což je projekt, který dělá Bořivoj Brdička a Pedagogická fakulta Univerzity Karlovy. To je vlastně sekce, která zveřejňuje třeba 3-4 články týdně věnující se technologiím ve škole. Většinou neřeší nějaký konkrétní program nebo nějakou jako partikulární věc, ale věnují se složeně těm pedagogickým otázkám, jak se mění učení, jak se musí měnit to, co ty žáky učíme, jak se mění jejich paměť, jestli ty technologie ve škole ano nebo ne. Je to velmi zajímavý, velmi, velmi diskuzní zdroj. Microsoft má také celou řadu aktivit, které mají podporovat studenty, to znamená, že pokud a učitelé, pokud máte zařízení z Windows, velmi doporučuji zkusit se tam přihlásit, mají krásně udělaný gamifikační systém, to znamená, že se tam přihlásíte a hned dostanete první odznáček a za jednotlivé úkoly, které tam plníte a úkoly je, že se něčeho zúčastníte, něco se naučíte, složíte nějakou certifikační zkoušku, tak se tam postupně vlastně profilujete jako odborník, je tam prostor pro setkávání, oni pořádají obrovské množství školení, pro učitele se třeba pořádá letní škola. A zatímco ten Google EduGroup je věc, která vzniká od spoda, to znamená, že učitelé se spolu nějakým způsobem druží, a Google jim k tomu občas dá nějakou drobnou podporu, tak tady to funguje přesně opačně. Microsoft celou tu strukturu platí, buduje a pečuje o ní. Tady možná jenom k té budoucnosti nebo k tomu, proč to celé vlastně dělat. Za prvé si myslím, že to je skvělý zdroj inspirace. Velmi často jsme na škole s naší aprobací sami nebo skoro sami a možnost inspirovat se od druhých, jak stejnou látku učí, nějaké naráží problémy, nebo jak třeba implementují ty technologie a co jim funguje, tak to je něco, co je velmi cenné. Kdybychom zjistili, že tady ten přístup mi nevyhovuje, nefunguje, tak je to něco, na čem můžu stavět. Jenom ten učitel není v rámci té své aprobace pro světa samozřejmě velmi důležitý prvek v nějakém osobnostním rozvoji a kariérním růstu. Je to něco, co asi bude velmi brzy navázáno na další vzdělávání pedagogických pracovníků. To znamená, že se dá očekávat, že nemalé množství kurzů bude v budoucnu tady v té online podobě. To znamená, že člověk se připojí do nějaké komunity, bude tam řešit nějaké téma, zúčastnit se nějakých webinářů, něco tam vypracuje a to dostane. A certifikát, což je v současné době něco, co se akreditovat dá, ale zatím to skoro nikdo neakredituje. A v neposlední řadě je to něco, co se může stát součástí nějakého osobního vzdělávacího prostředí každého toho učitele. To znamená, že to musí jen inspirovat, ale tak, jak projekt Interes byl nastavený na především na rozvoj nějakých osobních kompetencí toho učitele, tak je to něco, co může rozvíjet ty kompetence toho učitele nejenom ve vztahu k tomu konkrétnímu předmětu, ale i v řadě dalších oblastí. Dokonce se mluví o tom, že tady začíná vznikat zcela nový pedagogický směr, který navazuje jako konstruktivismus a označuje se jako konektivismus. Já jsem přemýšlel, jak mám udělat závěrečný slide s poděkováním za
pozornost a rozhodl jsem se, že tam uvedu odkazy na všechny své profily na různých sociálních platformách a sítích, abyste se mohli podívat a inspirovat, co vám třeba přišlo zajímavé nebo funkční. Můžou to být věci jako tam odkaz na slideshare, jenom prezentace, které dávám studentům, tak tady vyvěšuji, ale jenom se strašně dívím, že má prezentace o e-learningu, já jsem měl pocit, že je velmi banální, tak má přes 1000 zhlédnutí. Vyvěsil jsem tam svou bakalářskou práci, která jsem si myslel, že může nikoho zajímat, a má přes 2000 přečtení. Když jsem vydal knihu, tak nemá tolik prodaných výtisků. A vlastně takhle člověk může jako pracovat s nejrůznějšími zdroji, často ho velmi překvapí, co ti ostatní uživatelé, učitelé z toho mohou vytěžit, co na to mohou ocenit, a zároveň ve chvíli tam začne být aktivní a něco nabízet, tak velmi rychle zjistí, že mu i ta sociální síť může něco dávat a že naopak on se tam může inspirovat. Takže ještě jednou děkuji za pozornost. Mě napadlo, Michale, jaká je tvoje nejoblíbenější skupina, kterou navštěvuješ rád? A proč? Používám rvp.cz, což je dané tím, že tam mám blog, Wikifolia a ráda píšu články a myslím si, že to jako velmi zajímavé inspirativní prostředí a to je to místo, kde mám pocit, že ta komunikace je dvousměrná a potom velmi využívám právě ten zmíněný slideshare a to, jak ve vztahu k tomu, že tam dávám třeba své prezentace, tak ve vztahu k tomu, že už jsem několik přednášek postavil na tom, že jsem půlku z nich v zahraničích prezentaci slideshare a řekl jsem studentům, podívejte se, tam se někdo zajímavě zpracoval, udělal, pojďme o té věci diskutovat, analyzovat ji. Takže slideshare a rvp.cz jsou asi dvě sociální sítě, která teďka vnímám jako se opohledu nejsilnější a nejpřínosnější. Mimochodem na slideče vlastně najdete i naše materiály, co jsme vám rozdávali na školení, tak když si zadáte interes, tak to, to tam. A bylo ještě to v tom jednom tématickém newsletteru. Tak pokud nejsou žádné jiné, ještě dotazy na Michala, vypadá to, že ne, tak bych mu poděkovala.